Jinak jdem se kouknout na mikíře, že jsi by to pro nás sestříhal. Nebo ne sestříhal, ale vycenzuroval tam ty péra. Doufám. Doufám, že vycenzuroval všechny. Příroda. Vesmír. Vagana. Penachim. Kdysi dávno žili toto čtyři národy. Andy Zabeňku za 15 měsíců teď zpět. Ale pak se všechno změnilo, když patriarchát zaútočil. Jenom posvátný avatar mohl ovládnout všechny tyto živly. Jenom on mohl zastavit útlak Penachimých vládců. Ale když ho svět potřeboval nejvíce, zmizel. Někdo říká, že už se nikdy nevrátí. Ale já říkám, že už se vrátila. Helena Houdová. Poslední vládce Vagány. Patriarcha. Fuck you. Jděte do prdele. My už na sebe budeme něžný. Helena Houdová se do povědomí veřejnosti dostala díky účasti v soutěži Svlíkni si do plavek. 19-letá buchta zatancuje, usmívej se, za naději na komfortnější život. Známé také jako Miss České republiky nebo TikTok pro boomery. A nebo jak tomu říkám já, můj život za poslední dva roky. Soutěži Helena Houdová vyhrála. I přes traumatizaci publika a především tohodle z toho profesionálního zpěváka, který se s ní snažil udržet v harmonii. Nikdy neměl nejmenší šanci. Výhra jí umožnila spolupracovat se světovými modními značkami a soustředit se i na aktivismus v oblastech, které pro ní byly vždycky důležité. Sociální cítění a vztah k přírodě. Seriózní část je seriózní. Protestovala proti dostavbě jaderné elektrárny, Temelín proti nošení kožichů, týrání zvířat, byla aktivní členkou hnutí Greenpeace a Děti země, byla nejdřív vegetariánkou, nyní vegetariánkou. V maturitním ročníku uspořádala se spolužáky sbírku pro dětský domov v Plzni a v roce 2000 založila nadační fond Slunečnice, který fungoval 12 let. Já mám ještě spoustu dechu, klidně bych mohl mluvit nekonečně dlouho. No tak to je hezký, ne? Je? A neměl by to být štít proti kritice? Měl? Kapitáne, jsme pod palbou. Přesuňte veškerou energii do štítů. Co se to do prdele děje? Stálo za to srát se s 3Dčkem pro tenhle ten sketch? Dozvíte se po reklamní přestávce. S náplastí Herbaderm se už nemusím ohlížet na ostatní. Ne, to teda nestálo. My jsme jako věděli, že to ani nebude vtipný. A Jirka neměl co dělat 3 dny asi. Další důvod, proč je fakt těžký kritizovat Helenu, je to, že si zažila spoustu traumat. Sexuální zneužívání v dětství, nevěra a zatčení manžela nebo bulimie, se kterou se potýkala v dospívání. Tahle nálož traumat způsobila, že si Helena začala utvářet vlastní realitu. Jak to, že si dokáže obhájit cokoliv a věřit čemukoliv nezávisle na realitě? Protože má kámen ezokukotství. Ježíš díky tomu, že pracoval s tou svojí energií, tak svítil. Proto má tu svatozář. Moje DNA svítí teď momentálně. Úplně svítí světlem. A mám to svítit. Z mrtvých vstání je vlastně vstání toho jeho energetického těla. Já si pamatuju svůj život v Egyptě, tam jich bylo mnoho tisíců. Pamatuju svoje minulé životy, pamatuju si i jakoby dobu před. Byla jsem Spirit Woman a starala jsem se o zemi. Já pocházím jako z dimenze opeřených, takže... Ano. Takže... Realita může být cokoliv, budu chtít. Nice. Já ještě nevím, co tam bude. Trošičku nervózní z toho. Nemá smysl vkládat energii do snahy pochopení nebo vyvracení konstruktů, které jsou v Helenině hlavě, který ona prostě tak cítí a ani je nejde zaznamenat nebo dokázat. Co má smysl vyvracet, jsou věci, které je možný vyvrátit. Vyvráceno. Já jsem dělala tu ceremonii a vlastně voda má tu vlastnost, že mění strukturu podle toho, jaký vibraci je. Ano. Když je okolo vibrace lásky, tak mění molekulární strukturu, jsou to takový nádherný, jakoby vločky to vypadá. Když je v nenávisti, tak je to takovej vošklivý tvár. Ne, to určitě není pravda. Nejznámější jsou dva experimenty. Jeden, který zmiňovala Helena, se sněhovýma vločkama a druhý s rejží. Říká se rejže, ty čuláku. Oba experimenty předpokládají, že myšlenky mají svoji vibrační frekvenci. A touhle vibrační frekvencí můžete prej nabíjet i předměty. Když budete mluvit láskyplně na vodu, tak při zmrznutí utvoří nádherný obrazce. Když budete nenávistně mluvit 9 týdnů na rejži, tak budete vypadat jako idiot, ale ta rejže taky splesnivý. Neuvěřitelný. A rejže, na kterou budete mluvit láskyplně, tak nesplesnivý. A bude milovat i vás.
Jsi dnes večer sám. Dovol mi, abych ti mohla cucat palce u nohou. Ty mám přítele. A chci volit prdel, ty pičo! Love this voice. Send it some love. Just think love. And with this voice, I'm gonna think hate. Horrid. Hate it. Evil voice. Těmito vibracemi také manifestujete věci a události ve svém životě. Hej, mějte nastavenou mysl na klobás. A klobás budíš zjeven ve vašem kyblíci. Představujte se NFT podvody. A Mariánkova ty... brnáčtina zalije váš život. Ty vole, to musel být... To musel být jako hodně velký vibrouš. Máte nějaký vědecký základ? V měkký vědě, jako je psychologie, možná. V tvrdý vědě, jako je fyzika, chemie nebo vysoká škola života, ani náhodou. Experimenty s mrznoucí vodou a rejží vytvořil a proslavil po celém světě doktor Masaru Emoto jako vědecký důkaz toho, že vidíme všichni píču, jak funguje cokoliv, hunga bunga, slovíčka z kvantové fyziky. Kupte si moji knížku a vstupenku na přednášku. V té době měl ohromný úspěch a jeho odkaz žije dál na webech typu Flowy, Epoch Times, Pravda a tradice, anebo u prodejců ezokrystalů do vody po celém světě. V celém světě, představte si to. Jeho objevy byly skutečně neuvěřitelné. A když říkám neuvěřitelné, tak... Tím myslím, že by jim nikdo neměl věřit, protože falšoval důkazy. Není to reálný doktor, protože si koupil fejkovej titul. A pochopitelně nikdy nepřijal osobní pozvání do Million Dollar Paranormal Challenge, která nabízela million dollarů komukoliv, kdo by prokázal nadpřirozenou nebo paranormální schopnost podle dohodnutých vědeckých testovacích kritérií. Challenge od roku 2007 do roku 2015 nikdo nevyhrál. Překvapivě. A pokud vám přišly myšlenky doktora Masakr Emoji povědomí, tak můžete říkat Heleně Hudový klidně buchtač molí. Protože všichni tři mají nebo měli založený biznis na kvantovém mysticismu, který jsem popisoval v první epizodě o Čmoulovi. Jiří, když už tady seš, kde kaury? Reklamní pauza je reklamní. Dobrý den, Livo Vexi de Fri. Mou vám navinou tuto rusiku elektromagnetického signálu, která vám pomůže odjednat pročaritativným felí. Ano, vypadáte důvěryhodně a já jsem dobrý člověk. Vemte si přiměřenou část mého bohatství z mé debetní karty a moji ženu prosím. Dobrý den, pamatuji si vejs platební údaje a díky tomu jste právě nakoupili NFT familiární kafe. Děkuji také za objednávku 395 kusů tohoto fiktivního vývojového doplňku. Já ale nejsem tlustej. Hlas bankovní FedBeat. O kruci, tady přijdu obyt. Vychodí u vás z bytu, žijíte v halubách obytu. Kupte si místo na kůžu plnosti ještě dnes za 1 triliardu KCZ. Ano, a vemte si plus mou druhou ženu. Human cen de minus ti u triliardi kače en de minus ti u Eiffel eiter. Kdyby zbytečnost byla užitečnost, tak to byl nejužitečnější kurz ever. Přitom celé mojí situaci šlo předejít limitem na kartě nebo použitím jednorázové virtuální karty Jorge. Aha. Běž pryč, virtuální karto George, nastavil jsem tě jako jednorázovou, založil jsem tě za 3 sekundy, použil na specifickou platbu a už tě znova nikdo nepoužije. Není to pro nás bezpečný. Chápeš to? Nemůžeme být spolu. Aha, ona sama zanikla po té platbě? Já jsem ale Trumbelín se 2 triliardama bezpečně na účtě. Česká spořitelna. Chráníme blaho vašeho zajímavý bytu. Zajímavý. Helena Houdová a hekající kopie se prezentují svým extrémním napojením na přírodu, vesmír a jiné úrovně existence. Že si pamatují své tisíce životů v Egyptě, mýtické Lemúrii a Atlantidě, ve kterých byly posvátnými kněžnami. A já se jenom říkám, že je strašně štěstí, že se svých minulých životů odnesly jenom ty romantické části, které jsou extrémně fotogenický na Instagram a dobře slučitelný s moderní civilizací a luxusem. Vytvořila jsem mentorský program pro ženy. A tolik žen se chtělo přihlásit, ale nesly si v sobě staré vzorce a otrocké kódy nedostatku. A já jsem pozorovala tyhle neskutečně silné a talentované ženy, které jsou vizionářky, léčitelky, průvodkyně, umělkyně a tvořitelky nové země a říkala si, kde a kdy jsme ztratili důvěru v to, že je naším právem žít v hojnosti. Libový psychologický nátlak na chudý lidi, aby ti kupovali kurz. A miláčku, jak tu dodám, ono to vždycky všechno
jde zpátky do jednoho bodu a to je, jestli jsem schopná přijímat, že? Nebo schopnej. Jo, protože já jsem rozeslala tolik linků, jako stovky, tisíce možná lidí, jen i mužů si řekli o link. A když mi psali zpátky, tak vlastně z těch, kteří řekli ne, tak to bylo 98%, tak to bylo finanční stránka, jo. A já tam cítím, jak je opravdu potřeba vědomě tuhletu věc shiftnout, samozřejmě. Před 8 lety jsem začala přednášet o doktoru Emoto, který dělal výzkum, jak lidské myšlenky ovlivňují strukturu vody. Jo, tak máme aspoň potvrzený, odkud Helena čerpá informace. Tady chci jenom říct, já to chápu. Proč je to pro tolik buchet atraktivní? Kdyby existoval ekvivalent pro chlapy, tak já jsem první, kdo to kupuje. Kdyby Tomáš Zástěra organizoval zájezd, kde po sobě skupinově v bazénku budeme mlít v kokosových mističkách vodu s aromatickýma bylinkama, dávat si květinky do vlasů, zapalovat voní svíčky a skupinově se učit líp si honit, milovat a uctívat, co je posvátná péra, tak já bych byl první, kdo by nabíhal a zaregistroval se. Ale asi úplně z jiných důvodů, než se na tyhle ty kurzy standardně lidi hlásí. My jako společnost v podstatě necháváme EZO lidi ve stylu. Jo, hrajte si pitomci, no. Vězte si, čemu chcete, berte si, co chcete, akorát neubližujte ostatní. Co to máš v ruce? Proč to strká? Proč to po něm opakujete? Jste úplně debilní? Kde je ta hranice přeludů, které ještě můžem tolerovat? Pro mě je to třeba v momentě, kdy Helena tvrdí, že vyplakáním generačního smutku žen se jí zmenšil nádor. Jo. Že jsme pod nadvládou Habsburků, jsme pod nadvládou Hitlera, jsme pod nadvládou komunistů, že jo, znásilňování žen, tam, že jo, ty generační traumata se táhnou v našem DNA. Smutek, generační smutek všech žen, kteří přišli přede mnou. 8 nebo 9 dní jsem v kuse jenom plakala, jenom jsem prostě já jsem si vyplakala vlastně ten smutek z těla, dovolila jsem, aby odešel. A dokonce se mi i zmenšil nádor. Takže je to... Mě se čistí krční čakra, mě se čistí a kašlu, vykašlávám. Krční čakra. A fyzicky to opravdu vypadá tak, že se mi čistí ten nádor, který mám v břiše. A já jsem tam viděla neskutečně jakoby příběhu, kdy třeba člověk s rakovinou, bylo mu dáno 20 dní žít. A on tam přišel, změnil životní styl, podíval se do toho, proč ta nemoc mu přišla do života. A změnil vlastně životní styl tím, že do sebe dával co nejvíc živin a ne toxinů. Ty vole. Tak v tenhle ten moment nám nezbývá nic jiného, než držet palce a doufat, že nádor v břichu Heleny Houdový, který se rozhodla vyléčit posvátnou cestou do Egypta, není lékařsky potvrzený zhoubný nádor. Ale spíš astrální světelný nádor něžný léčivý sexuální energie kosmu. A to i kvůli tomu, že Helena je trojnásobná matka. Volám všechny ženy, průvodkyně, empatky a vizionářky, matky, dcery, sestry. Je čas. Právě nyní společně procházíme největší transformací, kterou naše planeta kdy zažila. A ty jsi volána, abys rozsvítila své vnitřní světlo, probudila své dary, svůj záměr a své poslání. Svět potřebuje, aby každá část tebe zářila jasným světlem. Ano, o bože, ano, veď mě, Heleno, veď mě do nové země založené na lásce. Na instagramovém profilu Lovci klamů je svědectví z jednoho z Heleniných kurzů. A i když je anonymní a je potřeba ho brát teda s rezervou, tak se v něm minimálně shoduje to, co je vidět z komentářů u Heleniných instagramových příspěvků. A to, kolik traumatizovaných žen vyhledává Heleninu pomoc. Na to, že se Helena nazývá světelná bytost, zhmotněná láska, strážce jednoty vědomí, tak pozadí jejího biznesu je temnější než temný rytmus. Za prvý, na její kurzy se zákonníky budou hlásit i lidi, kteří hledají pomoc kdekoliv, jenom aby mohli otěhotnět, uzdravit se, zpamatovat se z traumat, protože na ně voda pochopitelně cílí. Jenomže Helena není absolutně uspůsobená k tomu jim pomoct. Životní zkušenosti a certifikace z EZOVět nejsou dostatečná průprava k tomu pomoct lidem z trauma. Jsme sestry, jsme láska, jsme bohyně, jsme si všichni rovné, kromě toho, že vy mě tohleto financujete. Rozeřme vzájemně svou posvátnou vagánu. V rámci kurzu Posvátná žena. Online to bude za vánoční cenu 9999 korun. A pokud jste anglicky mluvící člověk, tak to bude z nějakého důvodu za 4násobek. Bali Retreat za 45 000 korun. Bez letenky. Posvátná pouť Egyptem za 60 000 korun. Bez letenky. Milovaná sestřičko, zvu tě na posvátnou pouť Egyptem. Pojď si se mnou zaktivovat kódy Atlantidy a starověkého Egypta. Všechno je ale nutné vnímat jako investici. Investujte do sebe, miláčkové. Pokud na tom nejste finančně dobře, je možné pořídit i na splátky. Nenechte si ujít šanci zlepšit svůj život.
Na upřímnou pomoc lidem cenovka rád nejde. Na všechno ostatní ale jo, to ještě stále není všechno, můžete toho koupit výrazně víc. Kosmetický balíčky, olejíčky, krémíčky, vysokovibrační karty, cokoliv to znamená. Krystalický parády, šutrový parády. Šutrový parády, které si máte strkat do vagány a můžete z nich dostat infekci, zánět, výtok a další zdravotní problémy. Kosmický výtok bakteriální lásky. Moje infekce ve vagáně mi pomáhá propojit se s přírodou a otevřít svoje třetí oko. To asi začne. Který taky chytilo infekci. A díky přírodo. A nakonec samozřejmě skleněný nebo silikonový dildo. Strašně roztomilá věc, kterou dělají ezo bohyně jako je Helena, že koupí si AliExpress. Hey, frajer, ten šestby, ty vole. To vycenzuroval, že jo? Mě skleněný nebo silikonový dildo. Strašně roztomilá věc, kterou dělají ezobohyně jako je Helena, že koupí z AliExpressu levně nějaký produkt a hodí k němu cokoliv, co vyleze z New Age bullshit generátoru. A ty produkty pak nabízejí za velice nevesmír láska ceny. Vesmír láska je super, ale letenky na Bali a ubytko s bazénkem mi nezaplatí. Zahrajeme si takovou hru. Je to Pink Octopus Arm Dildo za 380 korun? Ne, je to Orgasmic Touch za 1551 korun. Je to masážní gua sha hůlka za 114 korun? Ne, je to terapeutická reflexní hůlka k omlazení obličeje za 1200 korun. Jsou to gua sha masážní pomůcky za pár stovek? Ne, je to sada portálu Morské pany za 4500 korun. Je to masturbátor... To je prostě TV Twix materiál tohleto úplně. Pat fake penis dildo z pyrexovýho skla za 66 korun. Ty kočky. Ne, je to tachyonová královská rituální Jony hůlka pro skryté schopnosti Jony za 11 000 korun. A jsem moc šťastná, že v nabídce najdete tyhle ty krásné věci, protože ten tachyon je opravdu emotivní budoucnosti. A tyhle ty dvě tachyonové věci, které máme a najdete u nás v e-shopu, stejně tak není zkla tahle rituální hůlka, nejde koupit na eBay za 200, prosím vás. Tohle to je roztavený křišťál u pana Wagnera, prohnaný tachyonizací celým procesem. Když přejdu, že pan Wagner je klasický 90-kový šarlatán, co prodává všechno od tachyonizovaných doplňků stravy po 5G blokující náhrdelníky pro vás i vašeho mazlíčka. Tak by bylo dobrý říct, že tachyony jsou hypotetické částice, kterých existence nebyla nijak prokázána. V podstatě, pokud je před produktem jedno ze slov tachyon, jony, gua sha, poho, tak máte skoro garantovaný, že zaplatíte 10-100 násobek reálné hodnoty toho produktu. Velký zklamání pro mě bylo, že na ten jediný zajímavý rituál omlazení, kde si najdete o 20 let mladšího partnera a uděláte si s ním dítě, neexistuje od paní Renaty kurz. Škoda. Že nám budou tachyonizovat křišťálový hřeben, takže a i masážní věci budeme u nich nechávat. Krystalové. Že to k ním pošlem, oni nám to natachyňují a pošlou zpátky, takže... To největší zklamání ale přijde v momentě, kdy zjistíte, že Heleny kurz Milenec bez hranic není významově to samý jako Doktoři bez hranic. Tím myslím, že byste jezdili v rámci humanitární neziskové organizace poskytovat svoje sexuální služby obětem přírodních katastrof, válečných konfliktů, epidemií či vyloučení ze zdravotní péče. A to mě rve srdce. Kdo si tady objednal humanitární pomoc s extra salámem? A bohužel to ani neznamená to, že by vás naučila nebejt omezený na svoji sexuální preferenci, ale odemknout svůj potenciál být milenec čemukoliv. Hele, já určitě nejsem sexuálně vzrušený z oranžových melounů, ale kdyby mi zavolal bej... Dravičky, jako za 10 000, vítej zpět, děkuju. Děkuju, já vím. Děkuju, ty jsi taky hot. Bývalý premiér České republiky Bohuslav Sobotka a řekl mi, inženýr Tomas, I am the former prime minister of the Czech Republic Bohuslav Sobotka. You have to have sex with this orange melon, otherwise millions of people will die. We are counting on you. Do it for the remembrance of the ČSSD. Tak bych to samozřejmě udělal. Ty jsi tady asi nedělal ovocný salát nebo smutý, že? Já jsem chtěl být jenom připravený, kdyby mi zavolal. Program Milenec bez hranic, kurz za 11 000, opět možno rozdělit do 5 splátek, vás udělá doktora Klátila. Zažijete hodiny epického sexu. Ano, to stojí v propagačních materiálech. Hodiny epického sexu! Budete ženy uspokojovat nejenom fyzicky, ale i emocionálně. Naučí vás to mít orgazmy bez ejakulace. A to je bomba. Orgazmus může být i... Prosím, ne. Bez ejakulace, jako to je pecka. Nikdy předtím jsem o tom nevěděl, že to vůbec existuje a teď to zažívám se svou ženou. Velmi, velmi často a je to brutální.
naučí vás sexuální energii léčit. Já můžu chodit. Manifestovat ten nejúžasnější život. Naučí vás anatomii vzrušení muže, kterou znáte ze základky. A expertní sexuální techniky z mýtické Atlantidy. Ne, dobře, to poslední jsem si vymyslel. Nevěříte mi? Zeptejte se spokojených absolventů kurzu. I have really good sex moves. V říjnu jste se mohl zapojit do 11-denní ejakulační výzvy Heleny Houdové. Je to výzva k 11 dnů neejakulovat, ale není to výzva k tomu nemít sex. A co můžeš vše zažít? Zvýšenou energii, pochopení svojí vlastní síly, kreativní a čisté myšlení, sílu k tvoření, radost, hluboké napojení na sebe, základní znalost práce se svou ejakulací, sebedůvěru ve své sexuální schopnosti. Takže jestli to chápu správně, tak čím míň ejakuluju, tím mocnější bytost jsem. It's been 3 years since I last ejaculated. My force is now truly unbound. I walk this land, shaping it to my will, bending the very fabric of the universe. I've become too powerful for the puny humans. They worship me, yet they do not understand me. I am God amongst men. I am the bringer of life and death. I am the ejaculate holder man. Helena taky píše, vzpomeň si, jak se cítíš po ejakulaci. Unavený, oddělený od sebe i své partnerky partnera. Frustrovaný, vyčerpaný, prázdný. Cože? Heleno, jestli se s tebou cítí chlapi po ejakulaci unavený, frustrovaný, vyčerpaný a prázdný, tak je možná čas navštívit můj online kurz. Svítí váš muž po sexu v ložnici jako svítí slunce nad hlavou? Nad hlavou. Věděla jste, že muži potřebují pro skutečně kvalitní orgasmus přítomnost svého právního zástupce? Ne. Potom nejste plnohodnotná žena a je to vaše chyba, že už vás nemiluje. V mém kurzu Arcikněžka posvátného penisu vás naučím nevysávat z chlapů jejich životní energii a být konečně šťastnou a plnohodnotnou ženou. Kurz Arcikněžka posvátného penisu je samozřejmě dostupný i na splátky. Mysleli jste si, že jsou duchovní komunity spirituálních bohyň odolný proti tak světským a přízemním radostem, jako je pasivní příjem anebo finanční nezávislost? Tak to pro vás mám špatné zprávy. Nejsou. A máte infekci ve vagáně. Je mi líp. Než jsem letěla do Čech, tak jsem se k té Kangen vodě dostala. A mě fascinovalo, že je to medicínská mašina. Jo? V Japonsku vlastně, když je pacient diagnostikovaná třeba s rakovinou, tak první, co ty doktoři v Japonsku udělají, oni mu napíšou Kangen vodu. Oni mu předepíšou alkalinickou vodu. To, tento přístroj přináší je, že aktivuje živou strukturu vody. Ta firma, která to vyrábí, se jmenuje Enagic, je z Japonska. Japonci známe, že jsou výborní s technologiemi, takže je to ta nejkvalitnější mašinka, kterou můžeme mít. Jediná mašinka, která je medicky osvědčená. Medical grade. Produkt designovaný na ezobohyně a hloupou část fitness influencerek. Normální voda je svinstvo. Překyseluje vám organismus, jsou v ní toxiny a hormony mimo jakýkoliv tabulky. Tolik fluoru, že jsme pak neplodní. Tolik fluoru, že jsme pak dementní. Nepij to, nesprchuj se v tom. Chcípneš. Existuje řešení? Nepijte dostupnou vodu. Chcípnete. Kupte si ionizátor za 90 litrů. A nebo lépe, sami ho prodávejte a nabízejte známým i neznámým. Celý je to totiž multilevel. Dosáhněte finanční nezávislosti. Moc lidí si to nechce koupit? Vystrašte. Řekněte jim, že když budete pít vodu Kangen, tak v jejich těle nebudou moct existovat plísně. Nemůžou tam existovat pak záněty. Nebude tam existovat vůbec nic. Ani já? Teďka jsem trochu zmatený. Nemůže tam pak existovat rakovina? Co? Ano, kup si ode mě ionizátor Kangenu a nebude v tobě moc existovat rakovina. To je pravda? No já jakoby nevím, ale primárně se snažím doufat, jakože jo, že těm lidem fakt pomáhám, protože se snažím dosáhnout finanční nezávislosti a kdybych jim nepomáhal, tak jsem příšerný člověk. Aha, tak super, protože uvědomuješ si, že tvrdíš, že máš nádor a že zároveň piješ vodu Kangen, Heleno. Najděte si nemocného zoufalého člověka a řekněte mu, že se uzdraví, když si od vás koupí ionizační přístroj. Kdo to bude řešit, že zrovna tohle to nepomohlo nebo nemělo vliv? Má vliv zásaditost nebo kyselost vody a stravy na pH krve a nemoci, jako jsou cukrovka nebo rakovina? Nemá. To odpovídá na celý ten problém. Dřívější části tohoto videa. Kdyby existovaly důkazy pro funkčnost přístrojů, metod a produktů jako reálných léků, který se vám snaží prodávat lidi jako Čmolí, Helena Houdová nebo jakýkoliv vzdychající klon vesmírlásky, tak fakt jim nabíhá nějaký megakorporát a zprvní dává koleno všem, kteří do té doby to prodávali a totálně rozmrdá jakýkoliv naděje na normální soutěž v tom odvětví. Styl komunikace prodejních metod a pomoci těle z těch ezokrálové mají jasný schéma. To je fakt, to je velký fakt.
chcípnete. Nevíte, co je to štěstí. Vaše orgazmy byly doteď na hovno. Jste neúspěšný, stárnete a jste hnusný. Přináším zázračné řešení, které je doslova zázračné. Je to sice drahý jak debil, ale je to investice do vás. Vemte si klidně půjčku, splaťte to na splátky. Dovolte si být šťastný, zdravý, hezký. Mít orgazmy, který otevřou nebesa a Bohuslav Sobotka vás pohladí po vlasech a řekne... Take it easy, but take it. Nikdy to není. Zr vyváženou dostupnou stravu, tvoř sociální vazby, otužuj se třeba ty debilé kuci, to tady... Když nalítneš na to, že si pomůžeme téčko od čampóna s melírem s půjčeným lambu. Hupsí. Když nalítneš na to, že převedením tvých posledních peněz do kaury utečeš exekutorský mafii. Dupsík. Když jsi holka, která nemůže otěhotnět, nebo jsi sexuálně traumatizovaná a hledáš pomoc ze svých psychických problémů. A pak přitancují tyhle ty manipulativní, zlí, cynický svině, který se na tebe přisajou jak pijavice a cucají z tebe finance pro svůj drahý život. Hupsík na mocninu Dupsík. Helena Hudová není světelná bytost. Helena Hudová je už nějakou dobu psychicky labilní, manipulativní, blouznící, chamtivá a traumatizovaná cosplayerka šamanky, která občas za peníze řekne hezky znějící slova a občas velice nebezpečný píčoviny. Chraňte sebe a své blízké před Ezo královnama a Ezo kokotama. Ale hlavně, kupte si můj kurz Arci kněžna posvátného penisu, než mě skupinově znásilní parta Buchet Vesu. Dvakrát. Když se ze Slovenska moc referenci nechápali, tak je to golden, ty pičo, to jsou fakt jako... To je next level, ty jo. To je next level, místo toho, aby se prostě ustálil a řekl si, jo, kurva, už je všichni znají, prostě... Nikdo nedělá to samý, co já, nikdo není schopný se dostat na můj level, prostě budu dělat to samý, co jako... Na mým levelu je, tak on to posouvá dál, on jde ještě dál, prostě. To je šílený ten borec. Já to najdu, kde to má, tady to je přímo na YouTube, dejte mu suba, dejte mu like, dejte mu komentář.